Den dětí tradičně pořádá Dům dětí a mládeže Jednička Dvůr Králové nad Labem ve spolupráci s městem Dvůr Králové nad Labem, ve spolupráci s technickými službami, městskou policií a také organizacemi, jako je Střední průmyslová odborná škola, letos také se základní školou Šulcovy sady a se základní školou Strž, které nám zapůjčili své žáky jako pomocníky na stanoviště, a já bych jim tímto moc ráda poděkovala. Akce se tradičně účastní mezi 800 až 1000 dětí, je připraveno na 40 soutěžních stanovišť, někde mohou děti získat drobné odměnky, někde soutěží jen tak pro radost, jsou tu třeba poníci, na kterých se děti mohou své slanové aktivity, airsoftová střelnice, minigolf, je toho zkrátka opravdu veliká spousta a my se těšíme, že opět letos vyšlo počasí, že nám přeje a že si děti svůj den mohou užít naplno. Kromě dětského dne na Tyršově koupaliště pořádají organizace města ve spolupráci s městem Dvůr Králové i další aktivity určené pro děti. Konkrétně v červnu se jedná ještě o sportovní hry pro mateřské školy, které se budou konat 7. června. 22. června to budou sportovní hry pro žáky základních škol a 28. června vás všechny zveme na Dny pro rodinu. V jejich rámci se uskuteční taky tradiční dvůrfest, na kterém se představí mateřské školy, základní školy, střední školy, soubor z DDM Jednička nebo ze základní umělecké školy R.A. Dvorského. Těšíme se na vás.